Co pak je? Ložka? Ne, měje si pipínku. No najednou se rozhodla, že si máme pipku. Byla čura? Sherry! Trošku jinak, není to vidět. Ti to bareví. Nebo na mě žere ten. Zip. Fuj, Sherry. Fuj. Sheryl, fuj. Smrděj mu nohy, viď? Smrděj mu nohy. Pojď sem. Pojď sem. Pojď ke mně. No pojď ke mně. No pojď. Ježiši, no pojď. Ahoj. Ty nevíš jak dolů. Já vím. Nech to! Ten svetr stál víc než ty skoro. Co kecáš? Hop. A hop. Sherry. Pojď. No výborně, šikulka. K hračkám, viď? No jo, k hračkám. To je zábava. To video pak nějak rozstříhej. Můžeš v Movie Makeru, aby tam nebylo všechno. Kuku. Nedělej. Už zase máme hadr. A to už jsme natáčeli, takže asi končíme.